Takže ahoj, já jsem Tresy a toto video je 10 faktů o mně. Well, let's go. But I'm Gerald, and I can always have just what I want. She's the baddest, I would love to flaunt, take her shot, but you know Yves Saint. První fakt. Moje nejoblíbenější barva je turkysová. Druhý fakt. Můj nejoblíbenější koníček jsou asi přátelé, i když se to asi za koníček považovat nedá, ale nic jiného mě nenapadlo. Třetí fakt. Moje nejoblíbenější ovoce je pomeranč a jabko. Čtvrtý fakt. Všem dávám přezdívky, včetně toho zvířete. Je to Janičko, ale já jí říkám Janičář. Pátý fakt. Miluju sbírání hřibů, ale nerada je jím. Přitom ještě nerada jím rybu. Šestý fakt. Miluju kukuřici. Sedmý fakt. Mám dva sourozence. Romanka, ten má 8 let, a Denisu, ta má 19 let. Osmý fakt. Jako malá jsem tančila závodně. Devátý fakt. Mám doma 3 zvířátka. Myš Míšu, kocourka Mikyho a kočku Šalmu. 10. fakt. Ten navazuje na 9. Za celý svůj život už jsem měla přes 9 zvířat. Ale nebudu vám je vyjmenovat, protože si nepamatuju všechny, protože jsem je měla jako malá. Tak toto by byl konec videa, doufám, že jste se o mě dozvěděli něco nového. Snad máme stejné, já nevím, koníčky a takové ty věci. A toto je teda vše pro tohle video. Příště se na vás budu těšit a ahoj u dalšího videa.